Vibox 24. Naprosto inovativní služba v předávání prakticky jakýchkoliv zásilek. Z jednoho jediného telefonu můžete ovládat vkládání a vyzvedávání zásilek v celé síti Vibox pomocí jednoduchého kódu úplně sami. Jak na to? Stáhněte si naši mobilní aplikaci v App Store nebo v Google Play. Zaregistrujte se pouze pomocí svého telefonního čísla. Dobijte si prvních alespoň 100 korun do vaší virtuální peněženky a Vibox vám při prvním dobití přidá 100 kreditů zdarma. A můžeme začít vkládat a vyzvedávat zásilky. Pokud si nechci zásilku pojmenovat, tak trvá založení zásilky 2 vteřiny. Kliknu na vytvořit zásilku a podruhé potvrdím. To je vše a mám kód k vložení zásilky. Pokud si chci svou zásilku pojmenovat a nastavit si upozornění v případě nevyzvednutí, tak je to jen pár kliknutí navíc. Kliknu na vytvořit zásilku, libovolně si zásilku pojmenuju, třeba klíče pro Filipa, a nastavím si, za jak dlouho po vložení zásilky chci připomenout, že si případně Filip zásilku nevyzvedl. Zadám třeba 2 hodiny, kdyby na to zapomněl, tak ať o tom ví. Potvrdím vytvořit zásilku a mám hotovo. Zásilka se mi objeví v aplikaci pod názvem Klíče pro Filipa čeká na vložení. Pozor! Za vygenerovaný kód samozřejmě nic neplatíte a připravit si můžete třeba 5 zásilek předem. Zásilka se stává aktivní až po jejím vložení do konkrétního boxu. A jak tedy naložím s vygenerovaným PIN kódem? Je to strašně jednoduché. Jsou 2 možnosti. Za prvé, použiji kód sám k vložení zásilky do boxu. Za druhé, přepošlu kód někomu, třeba kamarádovi, který mi zásilku vloží do jakéhokoliv Viboxu pomocí tlačítka sdílet PIN a já si ji za pomoci stejného kódu následně vyzvednu. Ukážeme si tedy, jak zásilku do boxu vložit, ať už ji vkládáte sami nebo ten, komu jste kód přeposlali. Je to opět strašně jednoduché. Na displeji Viboxu kliknu na Vložit zásilku. Potvrdím, že mám PIN kód. Zadám PIN kód. Vyberu si velikost schránky a potvrdím, že chci schránku otevřít. Schránka se mi otevírá a můžu vložit zásilku. Potvrdím vložení. A to je vše. Mám vloženo. Stejný kód, který jsem použil pro vložení, přepošlu tomu, kdo si má zásilku vyzvednout, opět pomocí tlačítka sdílet PIN. Tak jednoduché to je. Ještě si ukážeme, jak je možné vložit zásilku do boxu bez mobilní aplikace. Vždycky doporučujeme stáhnout si naši aplikaci. Použití Viboxu je tak rychlejší, levnější a umožňuje vám celou škálu využití. Ale samozřejmě je možné Vibox použít i bez mobilní aplikace. Jak na to? Na displeji kliknu na Vložit zásilku a následně na Vytvořit novou úschovu. Vyberu si velikost schránky a zvolím dobu, na kterou chci zásilku vložit. Vibox mě vyzve k zadání telefonního čísla, aby mi mohl poslat PIN pro vložení. Dostal jsem PIN kód, zadám ho tedy do Viboxu. Vibox mi vypočítá cenu a já částku kartou zaplatím přímo na terminálu boxu. Schránka se mi otevírá a já mohu vložit svou zásilku. Potvrdím vložení a dokončení. Opět kód, který jsem použil pro vložení zásilky, mohu komukoli přeposlat, aby si zásilku vyzvedl. Vibox 24 je tedy možné použít jak s mobilní aplikací, tak i bez ní.
Výhoda mobilní aplikace je, že nemusíte předplácet žádný čas vložení. Cena za vloženou zásilku se vám odečítá z vaší virtuální peněženky v mobilní aplikaci v reálných minutách a je zcela na vás, jak dlouho necháte zásilku vloženou. Je třeba si jen hlídat dostatečný počet kreditů ve vaší virtuální peněžence. V mobilní aplikaci navíc vidíte přesné umístění nainstalovaných Buyboxů a jejich aktuální obsazenost. Každý měsíc instalujeme další a další Buyboxy a brzy budeme i u vás. Díky.